Vítejte v Řehenicích, nedávno dokončené novostavbě krásného domu se čtyřmi ložnicemi, dvěmi koupelnami, velkou garáží a podkrovím k dalšímu využití. Dům stojí na rozlehlém pozemku o výměře 4069 metrů čtverečních ve zvlněné krajině Posázaví, obklopený pastvinami a loukami. Z Řehenic se dostanete za 25 minut na Chodov, za 40 minut do centra Prahy. A jsme tady 4 kilometry od Pišel, kde je oblíbené golfové hřiště Loretta Club. 6 kilometrů to máme do Poříčí nad Sázavou. Celý dům je koncipován do farmářského stylu, což působí na nejvýš útulně. Dominantní je obývací pokoj s otevřeným prostorem do krovu s přiznanými trámy a velkými prosklenými plochami s výhledy do širokého okolí. Nabízí impozantní dojem, pocit volnosti a vzdušnosti. Terasa navazuje na obytnou část a vytváří klidný prostor k relaxaci a odpočinku s výhledem do prostorné zahrady. Je přístupná z obývacího pokoje, kuchyně i ložnice rodičů. Dáte-li únik před častým spěchem a stresem a přitom chcete žít na dosah hlavního města, v nádherném harmonickém domě ve farmářském stylu, pak je tato nabídka právě pro vás.